Ahoj přátelé, po hokejové zprávě vás vítám dnešní výsledky T-Sport Extraligy, myslím 12. kola. No, už jsem to myslel, tak pojďme na to. Mladá Boleslav a Liberec. Petr Čajka v provincii vedl 1-0, otevěla skóre, rekordné 2-0. Adam Musil dal kontaktníko a snižila na 3-1. Lintuniemi, které dal 3-1 a Skalický 4-1. Poté Petr Kváča se minul Davida Krála a poté, Davida Krála, kde se minul Petr Kváča, nebo asi Petr Kváča, který se Daniel Král, nebo nevím, Adam Musil, který dal 2 kolu a snižoval na 4-2 a poté Latoši dal kontaktníko na 4-3. Ve třetí nedal žádný kol, takže Mladá Boleslav porazil Liberec 4-3. Litvinov a Kometa. V Robicíní Petr Míre otevírá skóre 1-0. Petr Kobasa srovná na 1-1 přesilovky, poté Mrcká přesilovky otáčí na 2-1 a dal spustil srovná na 2-2. Ve třetí David Kaše znovu vedl na 3-2, Michal Kut 4-2 a dobrá ze branky 5-2. Litvinov porazil Kometu 5-2. České Budějovice a Plzeň. V Probicíní Ondřej Matýs otevírá skóre 1-0. Martin Beránek, který srovnal na 1-1, ale bohužel je neuznaný kol. Takže ve druhé třetině kol už bude platit Milan Kuláš, který srovnal na 1-1 přesilovky. Poté věci celý relief přesilovky otáčuje na 2-1. Takže České Budějovice porazí Plzně 2-1. Pardubice a Třinec. V Probicíní Tomáš Kutátek otevírá skóre. Roman Červeka srovná na 1-1. Ve druhé třetině Jiří Smejkal otáčel na 2-1. A Hrčík 3-1. A poté ve třetině Daniel Kurovský dá kontaktní kol na 3-2. A Sovat už nedokáže, takže Robert Kousa do prázdné branky na 4-2. A pak Pardubice porazí Třinec, obhájí titul 4-2. Olomouc a Karlovy Vary. V Probicíní Kohout otevírá skóre z 1-0 přesilovky. Plášek, které dal také přesilovky na 2-0, ve druhé třetině dal žádný koly. Mančís, které dal kontaktní kol na 2-1 a do prázdné branky Kohout dal na 3-1. Olomouc porazil Karlovy Vary 3-1. Naše duel mimořádně Hradec Králové a Sparta Praha. V první třetině Patrik Miškáš dokázal otevírat skóre. Poté ve druhé třetině první extra koliko Kornáda Puhnamana, které dal na 2-0, Čordán Beret 3-0, Aleš Jekl 4-0 a ve třetí třetině závěru Kerry Mekorové přesilovky dal na 5-0. Hradec Králové poprvé v této sezóně dal kol, jako stejně jako v Karlovy Vary ve středu. Porazili Spartu Praha 5-0 a skvěle vychytal Stanislav Škorobánek. Výborně, a co ta půlka? Tak tabulku konečně máme. Litvinov stále vede na extrakolové tabulce, Pardubice jsou druhý, třetí, Mladá Boleslav čtvrtá, Sparta Praha, páté Kladno, jsme šestý tady, sedmý Olomouc, Kometa 8., 9. Vítkovice, 10. Karlovy Vary, 11. zůstal Třinec, Liberec 12., 13. České Budějovice a stále jsou poslední Plzeň. Tak počet bodů máme, takže opa mají 25 bodů, Litvinov stejně jako má Pardubice, 21 bodů zůstává Mladá Boleslav také, 20 bodů Sparta Praha také Kladno, 18 bodů máme my, také Olomouc, 17 bodů má Kometa, 16 bodů Vítkovice, také Karlovy Vary, 14 bodů zůstává Třinec, 12 bodů Liberec, také České Budějovice, které vyhrá z Plzně, jako 9 bodů zůstává poslední jako Plzeň. Hotové je to všechno. Tak jo přátelé, zase máme ročíme se uvidíme zítra hokejové utkání Hradec Králové a Vítkovice. Mějte se krásně, no a snad to zase vyhrajeme tentokrát. Tak jo, mějte se a zítra. Ahoj.